a dneska nejúčší vřejko ze Surgeon Simulator z Minecraftu s Gabubem. Už. Dneska tady máme zase další doktory, já se na začátek vezmu samozřejmě jabko. Chceš jabko? A chci, protože já mám jenom tři. Co, tři srdíčka? To mám taky. No tak to, ne? Tě, to je jednodušší tě zabít. Jo, než abys mi dával jabko, děláš si ze mě srandu. Minule jsme skončili u šestky, takže bychom dneska měli jít na sedmičku, že my budeme operovat Homera Simpsona. Dobrý den. Dobrý den, pane Homer Simpson. OK, no to bude hodně zajímavý. Lidi, jsme, jestli chcete další díl, trošku to hypěte, ty minulý díly byly taky trošku méně lajkovaný a takhle, ale prostě i tak to dneska prostě dotočíme celou tu sérii z tohohle, co jsme měli rozplánovaný, jo, a i tak prostě lidi, naházejte tam ty lajky, ať víme, že třeba chcete další díly nebo takhle, a třeba vím, že u tohle Homera Simpsona se to třeba líbit bude, takže to bude opravdu super. Takže... potřebujeme, protože jsme hladoví. Ano, jsme hrozně hladoví, přesně tak. A já si vezmu všechno jídlo, seberu ti to, díky. Já seberu všechny věci, jo? Počkej, vem si to za sebe, to by to mělo být, že budeš vypadat jako Homer. Tohle. Jo, tady jde, hele. Vem si to na sebe, že fakt budeš vypadat... Nejsem Homer, vypadám jako... Bílý triko a modrý kalhoty, takže jsi jak Homer, no. Jako blázen vypadám. No jasně, no. OK, tak jo, můžu se o to vrhnout, co tady máme teda momentáčko udělat, musíme teda operovat Homera, ale počkej, mám tady nějakou knížku. Já mám knížku, já mám level 7, já už jsem ji vzal, neboj se. A co tam je? Co tam je? Podívej se na to. Že to je americký žlutý kamarád, jo? Žlutý kamarád. To je Homer, jo, zachraňte Homera, need to find a liver, potřeba najít páčku, to find way how to get in head. Jo, my se mu musíme prý dostat do hlavy. No, his brain in push it. Počkej, já jsem se dostal do té hlavy. The biggest brain in the... Já tě portnu, jo. Dobrý, já se tady prokopu. No já jsem se ani neprokopal, já jsem doma prošel. Koukej, ale tady jsem. Já sbírám kosti, ne, já potřebuji kosti, víš? Počkej, a kde jsou ty... Počkej, či můžeš ničit ty kosti, mi to nejde. Taky ne. To je divný. Možná až potom to půjde, já nevím, víš co? Musíme. Pojď za mnou, tady, hele, tady. Jo, pojď tady tudy. A tam uvidíš ten mozek, jak je velký, jo? Je vidět, že Homer má velký mozek. Je úplně blbej. OK, dej to zmáčknem. Just found the smallest brain in the world. Be careful. Aha. A, už jsou tady. Homer má v sobě virus. Koronavirus. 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 A, hej, nezabij mě! Ne! Jsem tě zabil? Jo. Tak to jsem nechtěl, je. Yeah. Dobrý, jo. Počkej, co máme dělat dál teďko? Zabili? Zabili jsme koronavirus. End her final task event, find a super secret very much hidden pressure plate. Máme najít super tajný pressure plate. Ok, tady! Já byl jsem, to jsme tady hotovo, všechno. No tak jo, no. To bylo jednoduchý, takže jsme operovali Homera, zbavili jsme Homera koronaviru a máme to hotový. Tak no, tak asi léčí koronavirus. Ano, co tady dál? Kid on the beach, takže dítě na pláži, dobře, no tak jdeme teda vyléčit... Ježišmarja, ten jazyk, vidíš to? Jo, no. Okej. Okay. Jak se léčí dítě na pláži? Já ti to přečtu, jo? No. Jsou tady houby, medicín bloketu a jak ti přečtu tady... Level 8 doktor. OK, povídej. To já nerozumím moc, no. Get rid of the water in his mouth. No, musíš to přečíst, já neumím anglicky. OK, počkej, tak já si beru kosti, víš, že? Tam srandu, ne? Tady píšou, že něco s vodou v puse, máme mu dát vodu do pusy. On má vodu v puse právě. Možná, jestli se nemáme se zbavit té vody v puse? Co? Nemáme se jí zbavit třeba? Of the water. No, možná jo. Proto by vysvětloval, že tady je sponč, viď? No, to by možná bylo ono, tak to schválně tam vyhoď. Čoruješ kosti? Hele, počkej, já si taky a nějaký kosti. No, tady máš zbytek. Hoď to tam No. Kolik jich máš ještě? Dvě. Tady ještě jednu dej. Pojď sem. Dej to tam, ještě voda.
No. Aha. Je to tam, nahází to tam pořádně. Dispenser, o, tam jsou ryby! Ty zmetku, dej to sem. No, dobrý už. Hele, já jsem ti to tam nechal. Děláš si ze mě srandu. Už nejsou. Očkej, co teď? Očkej. Koukni na to. Ukáž tu knížku, level 8, ok. Víš, o kolik mám kostí? 38. Víš, kolik mám kostí? 7. Clean all items from his stomach and put the medicine block in his neck. Ok, máme teda hodit... Máme nějaký blok, jo? Medicín. No, medicínu máme dát do jeho krku, prej. No tam bylo něco, no. A jak se dostanu nahoru? Počkej, možná do toho krku se... Ale, tady. Tady. Jo? Paráda, jo. Máme to vyřešený, máme vyřešenou další operaci. Když třešně zrály. Dobře. další level, Goddess of Nature. Máme tady bohyni toho, bohyni přírody. dobře. Vypadá zajímavě. Trošku víc zeleně, než jsem si představoval. Introduction, vem si knížku, já si vezmu segiru. Ok, beru, počkej, dám tam tu level 8, protože to nepotřebuji už. Level 7. Prej je to teda similar, je to podobný prej survival světu, ale musíme najít redstone a vycraftit redstone blok a ten dát do správného místa, no, což to, bude... To je tam místo, je tady, no. Jo, je tam, vidíš ho tam? Jo, jsem. Ok, tak Kabu, můžeš craftit, prosím tě, jo? Já jsem myslel, že tady bude trikapitátor. No, není. Hele, tak já nevím, tak se koukneme teda tím pádem jako asi dolů, protože já to vidím jednoduše, že máme teda jako vykopat redstone, ale mám tady iron dokonce. A mám uhlí, ty vole. Můžeme se vycraftit aspoň další krumpáče a nemusíme si je dělat, nebo kupovat. Je láva! Láva, kámo! No, bacha, tady je železo. Tady beru, do sběru. Já hořím. Tak. Je voda. Jo. Dobrý. Není. Jo, je, dobrý. Není redstone. Není, no, taky nemůžu najít. A mě se zničí jako krumpáč za chuku, jako kdybys to chtěl vědět, jo? Jo, jako mě taky, no. Lava? A redstone. Lava. Mám redstone, ale jenom, počkej, kolik jich mám? Mám to, hej, už nepotřebujem kopat. Máš? Jo, ale máš krafťák, udělal jsi ho, jo, máme. Nahoře, no. Počkej, a mám redstone blok, který můžeme dát tady na tohle, to je to hotový. Počkej, co? Jo, jednou... kiss of goodness of nature. Počkej, my jo. Máme políbit. No, já jdu políbit, počkej. Dobře, polipi. Jako, vážně? Ty si fakt stopnul na pusu a tím si dal pusu? What the fuck? To bych fakt jako nečekal, tohle to jako reálně, no. Dobrý, tak jdeme tady do další ještě, co to je? Wizard's Power, ok, nějaký kouzelník, tak ukaž mi kouzelníka, pokus to ona. Tady budou Endermeni, já už je cítím, jo. Už je cítíš? Jako smrdí to tu. A kde je cítíš, prosím tě, pověs mi to. No, jako já nevím. Jak jako nevím? No, prostě nevím, hele, já ti tady přešku knížku, jo. No. Tady píšou, že máš najít správný pressure plate. Find the correct pressure plate. There will be more of them, but only one is the right one. That's all, or isn't it? Vůbec jsem ti nerozuměl, ale OK. Find the correct pressure plate. There will be more of them, but only one is the right one. That's all, isn't it? Jasně, že musíme najít prostě správný pressure plate, chápu. A... Já budu hledat, koukej se, jo, já mám ještě, ty to najdeš, ty asi seberu ty kosti, jo? Počkej, jo, tak to ne, jako. Jak jako ne? To jsme ne, si jako počkej, domluvili, to ne? Tohle to tak, že já budu brát. Můžete vyhrávat, to se mi nelíbí. Ale nemá to být operace, a ne, že budeš vrakovat někomu tady, že bude hrudní? Že budeš brát žebra? Ano. Takový to dobrý den. Černý den, trh. Děkujeme vaše žebra. No, prostě černý trh. No, s lidským masem, no, spíš lidskýma kostma. No. Kolik jich máš, díky? 56. No dobrý, a 64. Cože? Hej. Nejmi to, dík. Ne. Takže jo, počkej, máme teda najít správný pressure plate, ale my jsme tady jako jsme spíš místo toho sem, našli spíš díru teda, jako. Já rozbil. Ty jsi rozbil ten pressure plate? Jo. A to je ten správný, nebo...
Teďka jako reálně nevím, jako počkej, já tady mám taky další. Já nevím. Vronk. Ajajajajajajajajaj. Co se... Proto je kam. Kde jsme? Venk, počkej, vítejte v magickém světě. Ej, je prej tady jenom jedna možná cesta, odkud můžeme jít. Máme najít nějakou bránu a odemknout tý čtyřma klíčema, takže what? Tam se jako klíč. Aha, pojď sem, Kabume, to je něco pro tebe. Parkour. Tak to ano. pojď, dáme parkour, to bude v pohodě, jo? Nechci do mě. Dobře, pardon, tak běž. Tamhle, Přechám. Tam musíš skočit. No jasně. Už je to tady. Kam mám jít? No jasně, už je to tady. Kam mám jít? Kudy? Don't fall here. Máme se myslíš takhle vystavět? To tam vystavíme, to je jedno. Je to jedno, pre. Tak se tam vystav a musíš zmáčknout to tlačítko, jo? Zmáčkni ho nahoře na tebou je. Je pressure play tady dole, ale. Zmáčkni to tlačítko. Jo. Brána první hotová, jo? Takže potřebuje ještě tři. Co je tady? Schválně, co tady bude, to jsou vždycky nějaký puzzle malinkatý. Shoot the button. You need a bow and some arrows. Ale my nemáme luka šípy. Kde mám si vzít luka šípy? Máš luka šíp? Je napsáno gate key, hit pressure plate. Gate 3 hotová, ok. Gate. Máš luka šíp nebo ne? Aha, jo. Počkej, hit... Nerči se ani nekoukají pro mnou, jo? Aha, ok. Počkej, a jo, tady máš taky, hele, parkour, tak šup. To vede. To trošku nedopadlo, no nevadí. Ajejejeje, Kabum byl zabit. Já jsem mimo. To víme, Kabume, že seš mimo. Prosím tě. To mi města. Ne, já jsem taky spadnul, počkej, já tě portu, no, bude to jednodušší. Tp, Kabum, Vendali, CZ. Dobrý den. Ano. To je jednodušší, takže prostě takhle vylezem nahoru. Ale tady tudy, ty musíš sem. Pak jsem to viděl, že musíš sem. Teď sem, tady. Jak se tam chce vystavět, ne hajzlát jeden. Počkej, já se musím portnout nad tebou. Je, čau. Já si se neprdne. Nad tebou. Je to. Já jsem to zmáčknul. Já jsem to zmáčknul. Já to zmáčknu. Já to zmáčknu. Ale kde máme sebrat ten lukašíp? Craftit, ne? Až trefí, když tam stačí na mé dojít. Máme to. Nevím, kde mám sebrat lukašíp, tak tam prostě nemá vlezu a čus, že jo, prostě nebudem to řešit. OK, a myslím si, že možná tam je to finální tlačítko, který asi máme zmáčknout, je to hotový. Yes! Já padám do vojdu. Dobrý. Dobrý. Já si jdu koupit něco, jo? Já taky, protože máme hodně, že jo, těch kostí, takže to dáme tady... Já mám hrozně moc levelu, jo? Počkej, kolik, že takhle? Kolik budu mít? Počkej, mám 13, ne, 12 lahviček mám. Co máš levelu? 21, 22. Lahvička má? 22 levelu mám teď. 20. Dobrý, tak jsem furt na toho líp. Diamond pickaxe si koupím. Taky. Dobré. Chci ho koupit dvakrát. Dá? Ne? Jo, mě ho to nedalo. No já, mě to dalo mě, no. A počkej, co ještě můžem? Iron pickaxe to ne, wooden pickaxe taky ne. Co můžem? Scalpel máme. Jo, tady máš ten Luka Sheep, bow and arrow, no. Tak to jsme si měli koupit tady, no. To fakt jako ne, no. A to je asi tak nějak všechno, co si můžeme dát, nebo co je tady, to jsou jako enchanty, ne? Enchanty, no, tron si vezmu. No, na to kašlu, na ty enchanty, to mi přijde pek ničemu, ale já bych spíš diamond chestplate bral, no, to beru. Ne, no. Okay. Jak se to enchantuje? Hele, čuš, já mám diamond chestplate, který se jmenuje antivirus. Kde? Enchant za tebou. Tady, za tebou, tady. Dej to do toho, ty dvě věci, a to. Na to ještě, ne, ale. Co?
Máš to? Udělalo se ti to? Jsem tam, já jsem si koupil víc enchantů, ale... Aha. Byl jenom jeden. No. To je sračka, ty. Jak to bolí? Bolí to hodně. Bolí to hodně. Dobrý, tak to je dobře, to bolí. Velmi to bolí. No nicméně, kamu, já myslím, že teď to dneska asi ukončíme. Udělali jsme... Já myslím, že to ukončíme, jo? Jo, tak já jsem to rozkal, jo? Tohleto. To je Herobrine, Herobrine, jo, amulet, nebo monument. Co? A jo, no. To je achievement. Aha, zajímavé. Tam se to dává, ale. Nevím. To je jedno. Hele, teď dneska ukončíme, doufám, že se vám video líbilo, pokud dáte like a my se uvidíme příště, když tak u nějakých dalších operací tady s Kabumem a bude to good. Prostě, jo, chápeme se. Tak jo, mějte se zatím. Čus. Čus. No.